V následující reportáži se vypravíme za jedním splněným snem do pošumavského Krušlova, kde prožil svůj život vášnivý včelař Josef Mach. Pro své včelky postavil unikátní 25 metrů dlouhý včelín, který ozdobil originálními malbami a řezbami. Téměř 60 let o své dílo i včelky pečoval. Na stará kolena už mu ale nestačily síly a včelín začal ztrácet na kráse. A tak péči o něj svěřil partě mladších, kteří založili občanské sdružení Krušlovský včelín a po 7 letech restaurování a oprav zpřístupnili celoživotní dílo nadšeného včelaře jako muzeum. Za života Josefa Macha se do malé pošumavské výsky sjížděli odborníci na včelařství jak z Česka, tak z ciziny. Chtěli si poklábosit se znalcem, ale hlavně okouknout tenhle skvost. Jak už to obvykle bývá, začátky neměl jeho tvůrce vůbec jednoduché. Jako mladý kluk začal včelařit tak, že si přines ze školy od jeho učitele, který byl včelař, první roj, a jeho táta mu ho vlastně spálil. Nechtěl, aby se tady včelařilo. Ale on i navzdory tomu začal včelařit a ještě že tak, protože díky tomu vzniklo i tohleto všechno. A pak už se s tím otcem vlastně vůbec nebavil, celý život už spolu moc nepromluvili a spíš komunikovali s matkou. Tady je tak zhruba v 17 letech, kdy měl ty úly jenom na zadní straně domu a zkrášlo to těm včelám, že vyřezával lupínkou pilkou do přiklišek takové domečky. Podobu budoucího včelína vymyslel na vojně a pracovně svou představu pojmenoval Můj sen. Započal tu stavbu tou prostřední místnůzkou a pak postupně přistavil křídla a naposled stáčí jednou tu nejvyšší část. Celkově tady 68 úlů. Ne všechny byly také krásně zdobený jako ty domečky. Některý jsou jenom jednobarevný nebo jsou na nich jenom ornamenty. Vesměs ale dokládají, že byl jejich tvůrce místním patriotem. Možná poznáte Hoslovický mlýn či půvabné chaloupky ze Zechovic. Jediný nezrestaurovaný úl představuje školu v Nahořanech, kam mladý Josef z Krušlova docházel. Na každém úle jsou zanechané jeho poslední poznámky i peroutka, který má ometal, aby nějakou včelu nepřistřihl, když do nich šel. Úly jsou slámou vyteplený. Dneska se k tomu zpátky vrací, protože sláma je takový nakonec nejlepší izolant. Jedny včelstva měl také na váze, dělal si tak denní záznamy o tom, kolik přinesou medu nebo naopak kolik spotřebou snůšky, když je špatný počasí. Na svou dobu byl velmi pokrokový. My se nacházíme v místnůzce, kterou začal stavit celý včelín. Nejdřív si ji také krásně vymaloval a pak postupně vyřezával ty věci. Vidíte, že všechno je ve tvaru čelí buňky, jak stůl, tak sedáky od židlí. Na sedácích dominují královny. Na lustru a obložení posedávají včeličky. Je tady namalovaný hrábí, kašperk, boubín tady od nás ze zhora, Strakonický hrad, takže on tady vzdal hold nejenom tomu včelařství, ale i té svý rodní hroudě. Sousední stáčírnu lze považovat za jakýsi slavín průkopníků včelařství i jeho propagátorů. Patřili mezi ně Jindřich Šimon Bár, Karel Havlíček Borovský nebo třeba Vilém Mrštík. Všechna fota zdobí nádherné rámy. On začal vyřezávat tak, že si vyrobil ze špičky, ze starý kosy, takový primitivní nožíky a těma on začal a pak postupně přešel teprve na dlátka. Pan Mach byl takový výjimečný v tom, že byl vlastně lidový řezbář a dokázal vytvořit to všechno tak plasticky. Vidíte, že tady ty okvětní lísky těch slunečnic mihotají ve větru, všude vždycky dominuje nějaká ta včelička. Říkával prý, že kdyby nebyl včelařem, nevěnoval by se nejspíš ani řezbařině. Celý život byl Josef Mach svobodný mládenec, nekouřil, nepil, nechodil moc do hospody, neměl televizi, takže tvořil v zimě u kamen, přes léto měl hospodářství včely a v zimě potom tvořil. Včelín padl do oka režiséru Zdeňku Podskalskému a ten ho zvěčnil ve filmu Trhák, stejně jako 2 kilometry vzdálené Nahořany s chalupami, které se těší památkové ochraně. Mimochodem z jedné z nich vyrazil Jindřich za svou princeznou Zemlejna ve stejnojmenné pohádce Zdeňka Trošky. Pokud si do Nahořan uděláte procházku, jistě poznáte, která to byla. Už je to 110 let od...